Tak, máme tady na rozhovor na hodnocení zápasu Romana Bednáře. Zároveň se organizační tým trošičku zvolil, protože takový šťastný kůň, že naposledy, když hodnotil, tak se bodovalo na Dukle, bodovalo se ve Vyškově, takže teď se bodovalo doma konečně, takže je znovu Roman Bednář, který hodnotí zápas. Tak, určitě jsme navázali na poslední půl hodinu z Vyškova, kdy určitě jsme do toho zápasu šli s nějakým plánem, který samozřejmě prohrávali jsme 2-0 kvůli nějakým individuálním chybám, ale myslím si, že ten výkon byl zlepšený oproti těm minulým zápasům. Šli jsme zase s nějakým plánem, který nám, dá se říct, vyšel. Co jsem viděl já, tak hrozně změna energie byla. Jo, přístup našich kluků už ve Vyškově byl úplně jiný než v těch posledních zápasech. A myslím si, že tam to začíná. A potom si myslím, že jde samo ne vyhrávat, ale dáváme si předpoklad k tomu, že můžeme být úspěšní. Takže jako klobouk dolů před klukama, takhle se má bojovat o vítězství, protože 2, 3, 4 hráči dostávali křeče od 60. minuty, takže to znamená, že se vydali, pracovali. Říkám, tohle to je jediná cesta. Prostě se vydat a pustit tam někoho druhého. A říkám, dneska jsme zase vypadali jako tým, byli jsme organizovaní, to nám hrozně dlouho chybělo. Byli jsme furt velký hřiště, to už teď nemáme, takže vidím tam hodně pozitiv po dnešním zápase. Určitě ten výkon musel nadchnout i diváky minimálně, protože se teda vyhrálo. Tým si říkal, že se jako spojil a schopil, hodně pomohl zlepšený výkon Ahmeda. Jak ty bys komentoval, že dal gól, najednou byl vidět po tom gólu, prostě hráč, který jako dlouho se hledal, najednou tak tady je? Myslím si, že ty hráči, kteří jsou tady jako z jiné země, tak určitou kvalitu mají, nicméně opět museli si se přijít na to, co je český fotbal a třeba co je druhá liga, myslím si, že tam to začíná hodně bojovností. Ale když přijeli, tak si myslím, že Ahmed úplně nebyl připravený kondičně. Dneska vidíme, že prostě asi jsem nepřišel náhodou a když se v tomhle tom zlepšil v této stránce bojovnosti v kondici, tak je velice platný a najednou z něj vyjde ta kvalita, kterou jsme doteď si myslím úplně neviděli. Ale ten výkon dneska byl zase velice přijatelný. Určitě není jednoduchý pro vás realizační tým i pro tým, když se tam udělá spousta změn. Někteří měli odůvodnění, někde dostali kluci šanci, protože se ukázali v tom Vyškově. Jak s těma změnama, kterých bylo vlastně hodně, když to vezmu v sumě těch dvou zápasů? Tak, samozřejmě, myslím si, že dřív jsme to úplně nedělali, jak bychom měli. Myslím si, že někteří hráči si mysleli, že mají základní sestavu jistou. To se nám povedlo trošku změnit s příchodem hlavního trenéra, který to takhle chce. Takže určitě teďka rozhodujeme na tom, jak kluci pracují a určitě s nějakým plánem a na soupeře. Takže tohle jsme chtěli udělat, trošku konkurenčnější prostředí, aby ne každý si myslel, že může hrát a podíval se každý nejdřív sám u sebe na ty výkony, protože jsme určitě po těch prohrách hledali důvody, kde podle mě nebyly. Měli jsme začít každý sám u sebe a to dneska vidím. Takže dneska opravdu vidím ten tým, který by jsem chtěl vidět, že je jedno, kdo hraje, kdo nastoupí, ale všichni za sebe drou a určitě jsme se zlepšili v té organizaci, jak jsem říkal, začali lidi mluvit na tom hřišti a to mi hrozně chybělo. Ta týmovost se projevila ještě na jednom faktoru 0, zase jako vychytaná, prosmrká, ale zároveň ta uhraná pro celý tým, jak to dalo? Velice pozitivně, myslím si, že úplně nepamatuju si, že by měla Opava úplně vyloženou šanci, určitě tam byly nějaký závary a možnosti, to se asi objeví v každém zápase, ale dokážu tvrdit, že ta obrana, včetně Smrka, to dneska zvládla velice dobře. Proto tam nula vzadu a říkám, jakoby v dnešní době brání celý tým a celý tým útočí. Takže to začíná od Vagiho a Vagi se Zadem tam taky udělali už nahoře velký penzum práce. Myslím si, že dřív nás hodně natahovali, teďka to bylo opravdu, dá se říct, ne 100%, hodně jsme museli na ně mluvit, ale říkám, ta kompaktnost toho týmu a ta soudržnost je úplně jiné dneska. Čekají nás 3 zápasy. Je to Jihlava, jdeme pak doma Sparta Bčko, to nebude jaký jednoduchý, a pak Táborsko, to je takový mini derby. Takže jak s těma zápasama, máme to rozehraný dobře teď? Tak říkám, už jakoby těma 4 prohrama v řadě jsme si to hodně zkomplikovali, ale ta druhá liga je prostě vyrovnaná, myslím si, že tam jakoby úplně ty rozdíly nejsou, možná má někdo jako aktuálně lepší formu, ale jinak je to hodně o bojovnosti a myslím si, že každý může porazit každýho, takže tímhletím chtěli jsme dneska potvrdit 3 bodama ten bod dobrý zvenku z toho Vyškova a říkám, budeme brát zápas od zápasu. Teď se budeme chystat prostě na další náš zápas, který je Jihlava venku a od toho bychom se zase odpíchli úplně, ty 3 zápasy nechci plánovat, takže říkám, měli bychom, když chcete bojovat o nějaký trofé nebo postupy, tak by se to mělo brát zápas od zápasu a připravit se vyloženě na ten jeden a ten další až zase za několik dní.
Ještě se chci dostat k hráčům, kteří nejsou furt. Čekáme na Bena, že se vrátí, vím, že tam byl zase problém. Pak i David Surmaj, i Stropino, teď nevím, teď asi ten kolikrát tam Vokřas taky chyběl. Takže jak s klukama, který zase by se do té sestavy měli dostat třeba, nebo pokud je to šance? Tak Ben na to vypadá bídně, protože si dá se říct, to zranění obnovil, když už jsme ho chtěli dostat na hřiště, takže ta léčba se zase protáhne. Ten určitě chybí, samozřejmě Stropy měl problémy se zádama, takže tomu jsme dali volno. Vokřas měl problém nějaký menší stříclem, ale je to zase tak, že prostě víme, že máme ty tři zápasy a tam jakoby ty kluci se třeba vrátí do té sestavy. Se Surmim taky je to složitý, podle mě by nám v této fázi té sezóny pomohl, ale prostě to zranění je prostě delší, než jsme čekali, no, tak asi tak. A já říkám, jakoby tady dneska úplně, já jako nechci říct, že ten hraje, ten nehraje, mě, já prostě koukám na těch 22 kluků, prostě potažmo a kdo bude zdravý a mít zdravotní, nebo herní formu, tak by měl nastoupit, takhle to vidím. Dobře, budeme se těšit na ty další zápasy a budeme se těšit, že budeme spolu hodnotit ty bodové zisky, takže díky moc. Doufujeme. A do se někdy. Díky, naschledanou.